Všechny vás vítám u pravidelného nášupu novinek ze světa technologií. Dneska se podíváme na nový Redmi Note 9 Pro, na Realme 6 a nebo třeba na chystaný Huawei P40. Nakonec března je naplánováno oficiální představení celé P40 řady od Huawei. Právě tahle řada telefonu je pro značku vůbec nejdůležitější, a tak ve všech modelech opět můžeme očekávat jen to nejlepší pro danou cenovku. Ten nejnabušenější z modelů P40 Pro nebo Premium Pro, o tom se stále ještě spekuluje, má zaujmout nejen pořádným výkonem, ale taktéž ještě lepším fotoaparátem, než který jsme mohli vidět loni. Letos se tu má objevit tedy rovnou 5 čoček, a to v konfiguraci 52 megapixelový hlavní snímač, 40 megapixelový širokouhlý objektiv, dále teleobjektiv s trojnásobným optickým zoomem, periskopický objektiv s desetinásobným optickým zoomem a nakonec ještě ToF senzor. Ostatní specifikace zatím nejsou známy, ale už teď se na 99% dají předpokládat rovnou dvě věci. Za prvé, že i Huawei letos bude patřit mezi fotomobilovou smetánku, a za druhé, že ani u těchto modelů nemůžeme počítat s plnohodnotným Androidem. I nadále se tedy podle všeho budeme muset obejít bez Google APK, což telefonům určitě zase uškodí. Loňský rok byl pro osamostatněnou značku Redmi sice premiérový, ale to nic nemění na tom, že se náramně vydařil. Na podobnou vlnu by čínský výrobce chtěl navázat i letos a s nově představenými modely Note 9 Pro a Note 9 Pro Max má hodně dobře našlápnuto. V podstatě tu koukáme na dva identické stroje s drobnými odlišnostmi u foťáku a výkonu. Co do designu, velikosti a displeje jsou to ale vlastně dvojčata a oba se tak shodně pochlubí Full HD plus LCD displejem s úhlopříčkou 6,67 palců. Na středu čela panelu nechybí průstřel pro 16, respektive 32 megapixelovou selfie kamerku. Primární foťák nabídne v obou případech rovnou 4 čočky, a to s tím, že ta hlavní u pročkové varianty má 48 megapixelů, zatímco u té maxkové rovnou 64. Oba stroje už ale pak shodně nabídnou 8 megapixelový ultraširokouhlý objektiv, 2 megapixelové makro a 2 megapixelový hloubkový senzor. Srdcem obou strojů je 8-jádrový Snapdragon 720G a operační paměť 4 až 8 GB v závislosti na variantě. Stejnou měrou se nadělovalo i v případě kapacity baterie, a to konkrétně 5020 mAh. Oba stroje podporují rychlonabíjení, s tím, že v případě Pročka je to 18W, zatímco u Maxka rovnou 33. Oba stroje tedy na papíře slibují opravdu hodně a spolu s cenou pohybující se mezi 4 a 6 tisíci to vypadá na dalšího černého koně. Už v dubnu bychom se mohli dočkat nového dronu od DJI. Mělo být o model Air 2, čili o nástupce téměř kapesního dronu z roku 2018. Na uniklých fotografiích je vidět, že v oblasti designu moc velkých změn čekat nemůžeme. Stále tedy zůstává vzhled, který připomíná klasický Mavic s rozložitelnými rameny pro vrtule a samozřejmě také kompaktní velikost. Kamerka s gimbalem, senzory a funkce zůstanou přinejmenším taktéž stejné, přestože se dá asi počítat s několika vylepšeními, a to především právě u té kamerky a samotné aplikace. Asi ty největší změny ale můžeme očekávat až u samotného ovladače. Ten vypadá vlastně úplně stejně jako DJI Smart Controller, akorát tedy bez displeje. Jelikož tu totiž mluvíme o kapesním dronu, počítá se zřejmě s tím, že přímo k ovladači budeme připojovat rovnou smartphone. Cena ani dostupnost zatím nejsou známy, ale pokud se nic nepokazí, tak bychom se opravdu mohli dočkat už v několika následujících týdnech. Koncem minulého roku značka Realme vzala útokem evropský trh a takřka přes noc si vydobila titul ideálního stroje v kategorii cena-výkon. Výrobce proto nelenil a odhalil dvojici modelů z nové šestkové řady, přičemž ten lepší model, Realme 6 Pro, vypadá teda hodně dobře. Ten bude stejně jako jeho levnější bratříček nabízen s 90 Hz panelem a Full HD rozlišením.
Oproti Realme 6 má ale o desetinu palce větší displej, tedy 6,6 palců. Určité rozdíly můžeme vidět i u primárního fotoaparátu. Oba modely sice mají 4 čočky s hlavním 64 megapixelovým senzorem, ale dále se už konfigurace trošku liší. Pročková verze tedy dala přednost teleobjektivu před hloubkovým senzorem, který je právě u té klasické. O výkon se tu bude starat 8 jádro Snapdragon 720G a 6, popřípadě 8 GB RAM. To vše za nějakých 6000 korun, což je nádhera. Modely se nejprve začnou prodávat v Indii, ale zanedlouho by měly dorazit i k nám. Není to tak dávno, co si Matouš stěžoval na přítomnost reklam v aplikacích u testovaného modelu Xiaomi Mi 9. Zdá se ale, že se tahle myšlenka zalíbila dokonce i Apple, který se rozhodl na tento trend tak trošku navázat. V nové verzi iOS 13 totiž mimo jiné dojde i ke změně podmínek pro schvalování aplikací zasílaných do App Storeu. Jedna z těchto podmínek se týká právě povolení reklamních notifikací, což dosud Apple zásadně zakazoval. Od nynějška ovšem nad tím přihmouří oči, pokud tedy uživatel bude mít možnost si marketingová oznámení vypnout. Uznávám, že to stále není takový přešlep jako u toho Xiaomi, kde se reklamy objevovaly snad už i u předinstalovaných aplikací, ovšem na poměry konzervativního Apple je to stále velká změna.